Už ho mám doma. Už ho mám doma, konečně. A začnu takhle od středu obličeje. Já mám tady novinku zase Sephora. Nevím, je to asi jenom můj názor, ale přijde mi, že práce s oční bází, nebo s bází poruční stíny, je už jako taková náročnější challenge. Máte tam dokonce krásný 25% slevy i na značku Urban Decay, takže můžete mrknout. Takhle by měly vypadat vaše řasy po nanesení této řasenky. Takže tohle by byl efekt na řasách. Tak pojďme na to. Já už jsem připravená. Mám teda udělaný obočí. Pokud se vám bude zdát, že trošku chraptím, tak ano, slyšíte správně. Pojďme si jako první dát Tarte Maracuja. Už ho mám doma, konečně. Vzala jsem si teda v této barvě, je to odstín strawberry, takže jahůdková. Taková, řekla bych, příjemná každodenní barva. Je to dost hutný, takový, ne že by to lepilo, to vůbec, ale cítím na rtech, jo? Že tam mám to máslíčko. Výživný olej narty nebo výživný máslíčko narty, ale myslím si, že vypadá hezky a krásně tu ty rty vyživuje. Nicméně s Gabulkou jsme byli v Sephoře, uvidíte ve vlogu, a tam jsme koumali, jaký jsou tam rozdíly mezi těma právě těma to Juicy Lip XY druhu tam mají. Více nám teda líbil takovou tou svou poloprůhlednou texturou, buď ten jejich shimmer, takže takový ten s jemnýma mikročástečkama, co odráží světlo. To jsou takový jako transparentnější barvy, než tady tyhle ty Juicy Lip, které jsou takový hodně právě naopak pigmentovaný. A ještě tam byl jeden typ, já vám ho tady dám, a nám se hrozně líbil v té barvě Pearl, jo, fakt jako v takové té průhledné. Opravdu nádhera. A ještě tam jsou, pokud jste takový ty prostě ne tak krycí, tady ty Tarte lesky, řekněme, balzámy, tak buď vyberte Juicy Shift Lip Plumper, má právě takovou tu, je tam napsáno Shift, ty jsou takový poloprůhledný, a nebo právě, jak jsem říkala, ten Shimmer. Co mě ale napadlo, teda i Gabulku, takže možná určitě nás to napadlo prostě víc, že si můžeme porovnat všechny tady ty možný druhy, řekněme, dupů na Tarte, protože myslím si, že Tarte byl první, který s tím přišel. A mám vlastně Catrice, mám i Sheenu, mám i teďka Essence, ten novej, dokonce mi přišel. Přemýšlím, co ještě mám. Ještě bych si dokoupila NYX, samozřejmě ten nemám. Dejte mi vědět, jestli jste zkoušeli tady ten cvakací lesk narty NYX, jak se vám líbil. Tak, takže to je jen taková vsuvečka. Přemýšlím, jestli si dám nějaký podklad. Je docela brzo ráno, takže úplně to nepotřebuju. Já tady mám vitamin Enriched Base, tohle je na oční okolí. Ještě mám někde i na celý obličej a za boha, nemůžu najít, kam jsem si ho tak pečlivě schovala. Ale co je na oční okolí, může být i na celý obličej, takže úplně v pohodě. Tuhle tu krásnou krémovou, krásně hydratační, vyživující bázi můžu dát na celý obličej pod make-up, takže úplně v lehunké vrstvičce, fakt jako lehce jenom, můžu právě i kolem těch očí. Tam teda teď musím velmi opatrně, protože teďka jaksi poslední dva dny je to asi spojený s tím, že jsem taková nakřáplá trošku, malinkato lehunko, takže mi otíkaly oči. A dneska jsem se zbudila s tím, že asi dobrý. A musím vychytat, jestli to je fakt jako tím nachlazením, nebo jestli opravdu, prostě co se tam jako stalo, jo? Jako kde je ten problém, řekněme. Protože používám, ale to už je delší dobu, i čistící gel od Garnier s citronem, jako s vitaminem C, tak, s citronem. A předtím mi to nedělalo, nevím, nevím o tom, že bych byla alergik, samozřejmě nikdy člověk neví, takže možná mám něco alergii, teď ty pily všechno lítá, že jo. Nic, nebudu to okecávat, vykecávat, dáme make-up. Já jsem si objednala tenhle ten make-upík od Fenty Beauty, protože se mi prostě líbil, já už jsem ho myslím někde zkoušela a vím, že byl velmi fajn. A je to ten typ produktu, který je velmi tekutý, je to prostě takový ten tint, přímo fluid, jo, fluidní tint, Blurring Skin Tint. Mám odstín 2. Je to na hraně teď, jo, je to takový světlejší pro mě teď. Já vám to ukážu, jak to teče, abyste to viděli. Takže je to takhle, není to úplně, že by to
teklo jako teklo, úplně voda, ale je to z takových těch tekutějších produktů. Tak, já si samozřejmě dávám make-up štětcem, to už asi ode mě takhle můžete znát. Začnu takhle od středu obličeje a on je opravdu takový lehonký, pěkně sjednotí pleť, nemusíte se bát žádné vrstvy a nebo zalízání do pórů, proto je tam i napsáno blurring, že jo, protože tím pádem by měl blurovat, takzvaně opticky vyhlazovat pleť, jo. Ale já myslím, že dívejte, ta dvojka bude jako fajn, ono si to tak jako sedne. Jsem ráda, že jsem si vybrala dobře, protože přece jenom vybírat make-upy takhle, že jo, z internetu, však to známe všichni, není často úplně jako nejjednodušší. Je to o tom, kolik si toho dáte. Je to o tom, jestli budete používat houbičku, štětec, jak moc vysoký krytí od toho očekáváte. Jo, já si to tady určitě můžu jako navrstvit, takže budu asi malinko vrstvit v tom středu obličeje. Trošku se opravdu bojím těch víček, aby jsem prostě takzvaně neolezla. Já to dneska zkusím i takhle pod oči. Nemám korektor na testovačku, ale dívali jsme se v té Sephoře právě s Gabulkou. Jsem se jí ptala, ona už ho měla teda, já ne. Tak od Tarte, jejich Shape Tape, vyhlášený korektor, tak jsem se tam aspoň dívala na odstíny, který jsem si tam mohla krásně poskoušet. A můj odstín Shape Tapeu je 22N, asi úplně optimální, co jsem se tak jako dívala, a nebo ten o odstín světlejší. Jako vždycky záleží, na co ten korektor chceme. Jestli ho chceme pod oči a na rozjasnění středu tváře, nebo jestli chceme zakrývat nějaký pupinky a nedokonalosti. To jsme si tady taky mnohokrát řekli. Myslím si, že k tomu krku mi to ladí úplně optimálně. A dívejte, i pěkně jako na to, že to je jenom tint, lehunký, tak to hezky sjednotilo i to oční okolí. Není to úplně ono, jakože 100%, protože říkám, já teďka ho nemám úplně jako ve své kondici, to oční okolí. Ale jinak tohleto je pro mě klidně dostačující krytí takhle na den, jo, lehký sjednocení, pěkný a doladí se to korektorem. Ten, jak říkám, nemám novej, takže si tady nějaký dáme, takže takhle si dáme korektor, dám si ho i tady, možná bude trošku světlej jako, tak uvidíme, tady na toho mýho krasavce mezi rtama. Tam se mi teda kámoš ještě nikdy asi neudělal, se přiznám, jo. Je taková premiéra. A jak to, že se mi tam udělal, samotnou by mě to zajímalo. Ale z největší pravděpodobností jsou to hormony, protože ženské dny jsou ženské dny, co si budeme povídat. No, takže prostě hormony občas právě kolem těch rtů, brada, nebo třeba i ve vlasech, jo, což je lepší varianta, protože tam to není vidět, že jo, co si budeme vykládat. No, takže já si to tady ještě doladím tím korektorem a jdeme dál. Já jsem si malinko dala, řeknu bronzru, krémovýho, a teď si to zapudrujeme. Já mám tady novinku zase Sephora a je to od Fenty Beauty, tento, řekla bych, hodně opěvovaný pudr. A je to tedy pudr takhle sypký a je to mini verze. Pro mě úplně dostačující. Mám 0,2 butter. Pro mě s mým žlutým podtónem úplně optimální, má trošičku takový nažloutlej podtón, ale myslím si, že to je super právě i pro ty, který chcete takový to jako rozjasnění, jo? A já přemýšlím, že bych si dneska mohla vzít pufíka a pod ty oči to takhle malinko zafixujeme tím pufíkem a to oční okolí. S těma sypkýma pudrama je pravda, že se jako dobře pracuje s tím pufíkem, jo? Že se vlastně tomu dobře takhle dostanete a hlavně to tam ten pudr tak jako dobře zatlačíte a zapracujete. Schválně mi dejte vědět, co vy a pufíci, jestli s tím pracujete takhle na líčení, anebo vůbec. Já si na zbytek obličeje, což je čelo, takhle tady ta brada, jo, to tváře, tak si vezmu velký štětec, kterým to takhle jenom pěkně přejedu, což znamená, že to úplně z lehunka zafixuju. Mám i to čelo nějaký volezlý. No prostě jsem celá nějaká volezla. Ale tak to je prostě, jo. Když má žena své dny a dokonce si ještě pak přijdete jako i v té hlavě jako psychicky šílená. Myslím si, že to je úplně normální. A že to tak máme většinou všechny. Že si třeba přijdeme nateklý a tlustý a takový a makový. A do toho ještě, když přijde nějaká nemoc, no tak co si budem povídat, nemůže to vypadat úplně nějak jako super. Tak, no ale teďka tady mám trošku boj.
Teď tu trošku mám boj. Máme tu Natasha Denona na paletku. Já jsem vám to ukazovala v nákupech novinkách, že jsem si koupila novou. Ale já potřebuji nutně vyzkoušet tohleto. Naked 3 od Urban Decay. A na co jsem zapomněla, jako vždy, moje klasika. Ještě dáme podklad pod oční stíny, dáme primer. Na ten jsem úplně zapomněla. A tohleto je tedy vyhlášený primer od Urban Decay právě pod oční stíny. Byť jsem si tam teda už dala pudr a dala jsem si tam korektor, tak si dáme i takhle primer, úplně v tenoučké vrstvě. A jenom to takhle teda zaťupkám asi prstem, nebudu používat štětec. Jako bez vůně, což je fajn, na oční okolí nechceme vůní, takový jako silikonový základ si myslím, že tam bude. A udělávám to takový lepkavý povrch, na co se právě potom dobře chytají ty oční stíny. A jdeme na to. Já se tam zase nedostanu. Ono to má tady takovou pojistku, což je dobře, protože nechceme, aby se nám paletka otevřela někde v tašce, že jo, nebo prostě kdekoliv. A takhle teda vypadá uvnitř. My jsme si ji spolu už ukazovali. Je tam i takhle štěteček a uděláme si něco jednoduchýho. Začnu tady tím světlunkým, který má nádhernou pigmentaci. Dám si ho zase do vnitřního koutku. Já potřebuju co nejvíc, aby jsme jako neupozorňovali, když máte takhle třeba nateklý ty víčka, já to úplně vidím, je to děsný. Tak nedávajte žádný třpitivý stíny, jo? Něco fakt jako, co vám zvýrazní ještě tu texturu. Žádný třpitky, žádný šimry, nic jako ideálně matný oční stíny. Spíš jako asi stmavovat, než úplně zesvětlovat, protože to světlo vám upozorní na ty nedostatky. Já si dám do přechodu tu Limit, což je vlastně matná, tady ta čtvrtá barvička, a udělám si takový jako přechod. Tahle ta paletka je s růžovým podtónem, takže pokud chcete Naked 3, tak ano, ale je tam ten růžový podtón v těch stínech, pokud chcete neutrálky, sáhněte po Naked 1, 2, pokud chcete teplý, tak je tam dokonce Naked Heat, takzvaně, fakt jako teploučka paletka, takzvaně teploučka s oranžovýma stínama, takže si najde každej to svoje, řekla bych, a ty Naked 1, 2 jsou i v malé verzi. Takové poloviční, což mi přijde skvělý právě na cestování. Pro ty z vás, co nemusíte tady ty velké paletky, tak všechno najdete na Ilninu. Máte tam dokonce krásný 25% slevy i na značku Urban Decay, takže můžete mrknout. Je to omezený, jo, takže když vyjde tohleto video, tak by to ještě mělo platit, ale je to jenom omezená akce samozřejmě. Hele, je to takový hodně světloučký, takže já půjdu ještě do tmavší a nebo víte co, já půjdu do Dark Side. Já půjdu tady do té Dark Side, protože já bych chtěla něco více do studena. Mám trošku pocit, že to nutně potřebuji kvůli těm svým unaveným a trošku oteklým očím. Jakmile si tam začnu dávat nějaký růžový a teplý oční stíny, tak o to víc budu vypadat unavená a taková jako nateklá, řekněme, jo? Takže pokud to máte podobný, tak doporučuji spíš neutrální oční stín nebo studený oční stín, pokud samozřejmě to není něco, co vám vyloženě nesvědčí, tak to chápu, jo? To samozřejmě asi úplně ne. Tak a já to takhle projedu i v tom záhybu přímo, v tom ohybu ještě, abych to takhle tam stmavila a vydefinuju si. Dívejte, když je tam ta podkladovka, jak to prostě drží na místě, jo? To tam prostě přilepíte a už s tím nic moc jako nejde dělat, se přiznám. Musíte jenom vrstvit dál a dál. A je to samozřejmě tím pádem výraznější potom, jo, to líčení s tou podkladovou bází. Za mě teda, jo. Fakt se to tam přichytí a pak to tam drží. Já to nechci úplně takhle tmavý, já to malinko tady ještě rozpracuju tím blender štětcem, který jsem používala na ten oční stín předtím a tak to jako propojím. No, přijde mi to tmavý na té kameře a vezmu si ještě tuškový štětec. Tu stejnou barvičku, ale ještě tuškovým štětcem takhle ze spodu, jo, abych to propojila. Nevím, je to asi jenom můj názor, ale přijde mi, že práce s oční bází, nebo s bází pod oční stíny je už jako taková náročnější challenge, že už úplně tak jako nejde to potom vystrácet, jo, ten oční stín. Nevím, je to jako můj názor, určitě se mnou opět nebudete někteří souhlasit a je to naprosto v pořádku. Jako přemýšlím, já se trošku bojím nějakých těch jako třpitivých odstínů, už z toho důvodu, který jsem vám řekla na začátku. Odstín trik.
tento, takovej jako teplejší, je moc hezký, ale je docela jako výrazný, co se týče té, řekněme, třpitivosti. Odstín Liár, to je taková hezká hnědá, ale má v sobě takový nějaký šimřík. Abych malinko to tady jako ten přechod napojila lehce, ale jenom zlehunka. Aspoň vidíte, že také nejsem stále v kondici, ani moje pleť není stále v kondici, jo, fakt jako myslím si, že to ani nejde, že to tak je přirozený, že ne stále ta pleť, ta pokožka, všechno není úplně ve 100% jako ve 100% jenom dokonalý a skvělý a tak dále. Vidíte, že i mě se dělají kamarádi z hormonálních důvodů, u mě to teda je, jo. Já třeba osobně právě tady ty přechody mám ráda takový víc vystrácený, takový jemnější a s tou bází s tím už nehnu. To se tam prostě nalepí, přilepí a bude to takový jako výraznější přechod. Jsem zvědavá, čemu byste dali přednost vy u sebe nebo v tom líčení. Tak, já si jdu udělat druhý oko a půjdeme testovat nějaký další věcičky. Na co se extrémně těším a věřím, že i vy, tak je tahle ta řasenka od Urban Decay. Bigger, Blacker, Decker. Měla by to být tedy objemová řasenka Perversion. Takhle by měly vypadat vaše řasy po nanesení této řasenky. Měla by to být velmi objemová řasenka. Pojďme se podívat na kartáček. Kartáček je takový jako fakt objemový, velký, macatý, bambulatý. Není ani ve tvaru přesýpací hodin, ty štětinky jsou tam kratší, delší, takže by to mělo obalit každou jednu řasu. Jediný, co já už jsem ji asi třikrát zkoušela, tak je taková hodně mokrá, jo? Takže si myslím, že jakmile se, jakmile trošku vyschne, tak to bude super. Takže já to udělám velmi lehce teď, tu první vrstvu, abyste viděli. Samozřejmě se s tím dá vrstvit, jo? Krásně to otevře oko, to každopádně obalí to, jo, je taková výraznější ten efekt s ní, ale to já mám ráda a fakt záleží na tom, jak si s tím pohrajete. Já když jsem ji poprvé vytáhla a poprvé otevřela, tak byla fakt extrémně mokrá. Pokud nechcete moc slepený efekt, nedoporučuju ty cik-cak pohyby, které by vám to mohly hodně slepit, takže pozor na to. Je tohle by byl efekt na řasách, jako myslím si, že super, krásný, jako vidíte tam ten efekt, ale za mě taková malinka to slepující a mám raději, když ty štětinky na té řasence jsou ostřejší, že to jako víc pročešou, jo. Třeba i od Sephory ta řasenka Lift Up, nebo jak se jmenuje Lift, vím, že tam je fialová, nebo Tartalette, třeba řasenka taková ostrá, že mám to jako pročeše. Je to strašně individuální, tohleto, co se týče řasenek. A já se jako musím kolikrát smát, že když sleduju třeba nějaký svoje kolegyně, blogerky, že youtuberky, tak jim třeba sedí řasenky, které mě vůbec nesedí, jo. Takže je to docela jako sranda někdy. A to je přesně ono, jo, že to není o tom, že bychom vám doporučovali něco, co jako, s čím třeba úplně nesouhlasíme, nebo můžete tak někdy působit, ale třeba zrovna ty řasenky jsou tak strašně individuální, že úplně každému bude sedět něco jiného. Já ty oči nebudu více trápit, protože říkám, není to OK, nejsem úplně jako v nejlepší kondici, řekněme. A úplně poslední věc. Setting Mist, tady mám vyhlášený Urban Decay All Nighter. Tohle to je opravdu, řekla bych, takový fenomén mezi setting spray. A jsem ráda, že jsem ho mohla vyzkoušet a otestovat. Má takovou tu klasickou stříčku, jo, nemá vlastně, není to lak na vlasy. Ale je to klasika, ale velmi pěkně stříká. Takže je to takový ten klasický, mokrej efekt. Mají i rozjasňující verzi, což já bych třeba za sebe upřednostnila. A dělá takový ten, takovou tu spršku. Jo, fakt jako vás to postříká. Ale zase mi přijde, že když jo, tak navlhčím tu pleť, že si všechny ty vrstvy pěkně sednou. Když jste třeba to přepudrovali, tak vám to tak pěkně aspoň jako ten setting spray tohoto typu hezky jako splyne s tou pletí, zase vás tak jako zhydratuje, zvlhčí a tohleto by měl být opravdu vyhlášený setting mist nebo setting spray, který zajistí 16-hodinovou výdrž. Ještě znovu doládím ty rty, protože se mi to mezi tím takhle setřelo.
Tak máme na to velmi jednoduchý, lehký líčení. Možná bych ještě mohla malinkat to přidat tvářinku. Nemám žádnou high-end tvářinku, takže velký problém, musím to napravit. A dejte mi tip na high-end tvářinku, kterou bych měla určitě si jako pořídit. Takže si dám L'Oreal, tady tu Blush to Paradise, protože má skvělý odstín. A musím říct, že mi vyhovuje i co se týče pigmentace, že to není přepigmentovaný. A potom nehrozí, že byste si prostě nadělali fleky, jo. To si myslím, že právě na těch L'Oreal, ať už bronzerech nebo tvářinkách, je skvělý. Jo, takhle jako naživo už ty tvářinky mám dost, už by to i předtím stačilo. Ale jak na mě paří ty světla, tak abyste jako na tom videu to měli takový šťavnatější, tak bylo potřeba přidat a tohle už je fakt lepší. Tak a jsme u konce, mé milé, takové jako jednoduché, sofistikované líčení pro každý den. Pojďme si to ještě v krátkosti shrnout, ty produkty. Začínala jsem podkladovkou. Jako kdo milujete podkladový báze, chcete fakt něco kvalitního, co tu pokožku opravdu vyživí, dájí vitamíny, zhydratuje, tak opravdu Bobbi Brown Vitamin Enriched Base, ať už je to oční báze, nebo na pleť samozřejmě, nebo mají i nově teďka jako novinku sérum, tak všechny ty tři produkty jsou skvělý a můžu je za sebe doporučit. Mám je na sobě vyzkoušení. Tak, pokračujeme dále a to je teda make-up. Za mě vypadá na pleti jako efekt druhé kůže. Úplně lehonký, sjednocující krytí. Myslím si, že by to mohl být i tint, make-up tint, který by se vám líbil i v létě, protože jak říkám, jo, krásný, jemný. A teď se dívám, že jak jsem se zasetovala tím setting sprayem, že se jako dost jako lesknu, že tam je i ten glow se vrátil do té pleti a to nemám ten rozjasňující setting spray. Takže myslím si, že když bych měla ten rozjasňující, tak by to bylo ještě o level lepší. Nebo více rozjasněný ta pleťovka. Ale takhle to myslím, že si je dostatečný. Líbí se mi to, dokonce mi teda sedl i ten odstín, ještě opakuju, mám dvojku a pěkná práce s tím, hezky to sedí na pleti. Doufám, že si na to vzpomenu, že bychom si to zhodnotili ještě potom večer, jak mi to vydrželo. Celý ten make-up, i ta řasenka, i ty oční stíny. Ale vzhledem tomu, že jsme použili tuhle tu bázi pod oční stíny, tak já to vidím, jak to tam sedí, jak přibitý, jo. Takže pokud máte opravdu problém se slíváním očních stínů, máte mastící se víčka, tak doporučuji zainvestovat do nějaké podkladové báze. A třeba zrovna tahle ta je skvělá a mají i verzi, tohle je taková ta klasická, originál, ale mají tam i verzi s omlazujícíma složkama, což mi přijde skvělý právě pro ženy třeba v elegantním věku, který na mě koukáte, takže holky, to si myslím, že by se vám mohlo líbit. Co se týče toho pudru, určitě funguje, fixuje, matuje, pěkně i co se týče jako toho těch pórů, jo, jakože fakt dobrý. Malinko ale z něho mám pocit a myslím to samozřejmě i všeobecně u sypkých pudrů, že jsou vhodnější spíš pro mastnější typy pletí. Smíšená masna, která řeší prostě mastící se té zónu třeba a tak. Což já jako úplně nejsem, jo, já jsem normální až suchá pleť, takže mně tohle to přijde trošilinku, když se toho dá moc, tak to může vysušovat. Takže pozor, pokud máte dobře připravenou pleť, třeba Vitamin Enriched Base, nebo třeba se vám tady ukazovala od Veledy, že jo, taková jako levnější verze takového podkladového krému, dalo by se říct, pokud máte extrémně suchou pleť, tak se vám to bude líbit a ten make-up na tom bude vypadat moc hezky, protože ta pleť bude krásně vyživená, tak potom vám nebude ubližovat ani nějaký třeba malinko vysušující pudr a zas vám to dobře setne. Já vím, že někdo nepudruje pleť, ale třeba já si to nemím bez toho představit, protože když nepoužijeme ten pudr, tak se vám ten make-up za ten den prostě ošouchá, nebude tak dobře držet, prostě nebude tam ta výdrž tak dobrá, jako když byste si to zapudrovali. Takže opravdu nezapomínejte, aspoň třeba jako ty oči, ale tam lehce, pokud už tam jsou jako vrásečky, tak lehunko, ať vám to pak jako zase hodně nevysušuje to oční okolí. A na to třeba právě jsou skvělý tady ty báze kolem očí, co se týče zrovna Vitamin Enriched Base od Bobbi Browna, protože to oční okolí vám to nádherně prostě připraví na korektor, na to pudrování a nebudete to mít vysušený, jo, fakt jako skvělý věci, jsou to skvělý věci. Co jsme si ještě neřekli? Tak, oční stíny, tohle to je moje druhá zkušenost s Urban Decay očními stíny. Měla jsem paletku Smoky, která už asi ani možná není k mání, tu jsem prodala v bazárku na YouTube, když jsem třídila kosmetiku
A mně se s těma stínama pracuje hezky, líbí se mi pigmentace, ty matný jsou krásný, ale i ty třpitivý. Možná bych mohla udělat swatche, ještě vám to tady udělám do prostřihu, abyste to viděli, že jsou jako krásný a můžete si vybrat teda z několika variant, ať už z teplé paletky, z neutrální paletky, nebo tady ta je malinko do toho růžová, ale vidíte, že se s tím dá nalíčit i do studena, jo? Že tady ten krásný šedohnědej oční stín je úplně skvělej a právě ladí i s těma růžovýma podtonama a dokáže to tak trošku jako, řekla bych, stáhnout tu růžovost, jo? Jako pro mě třeba tohle to je optimální paletka jako barevnou skladbou, mám to ráda, tady ty s tím růžovým podtonem vůbec mi to nevadí. Naopak je tam i ten třeba ten trik oční stín, ten je úplně super pro modrý oči, zelený oči, krásně to vytáhne duhovku. No takže dejte mi klidně vědět svoje zkušenosti s Urban Decay očními stíny. Ale už jsme si o tom řekli dost. Řasenku si myslím, to už jsem jako rozebrala ze spodu zhora. Jako ona dobře drží, neopadává, nedrolí se, vůbec tady s tím jsem neměla nějaký problém. Ještě se zaměřím na obtiskování, ale co si tak jako matně pamatuju, tak ani obtiskování nebyl problém. Jediný co, že teda byla hodně mokrá na začátku, což zase jako ona vyschne, že jo? A je taková hodně obalující, až bych řekla malinka to slepující. A dejte mi vědět své zkušenosti případně s jakýmkoliv produktem, se na to moc zvědavá. No a co, setting spray jsme si už řekli, že to je teda, dívejte, jako mně se líbí třeba ten efekt, jako co to udělalo, jo? Že ten make-up, ten pudr, že to tak jako pěkně splynulo a udělalo to takový jako přirozený glow na té pleti, no ale hlavně by to tedy mělo fixovat a vydržet celý den. Musím si vzpomenout, aby jsme si to ukázali na konci dne. No a Maracuja Lip, nebo Juicy Lip, já furt říkám Lip Oil. Mně se to líbí, krásný efekt, barva, pokud chcete s vyšším pigmentem, tak berte tohleto, takže Juicy Lip, a nebo ještě ten jejich balzámek, pokud chcete nějaký menší pigment v tom, tak ty Shimmer, ta řada s tím Shimmerem, a nebo pak, co tam se mění podle toho pH vlastně. Pleti, rtu, mrkněte ke Gabulce na vlog, tam jsme to rozebírali a tam bude pasáž, kde to přesně uvidíte, který jsou nejlepší a právě skrz tu pigmentaci nebo to, co prostě budete hledat. Každý hledá v těch lescích něco jiného, někdo chce více pigmentovaný, někdo právě naopak ne. A dejte mi taky vědět, jestli si uděláme test tady těchto všech možných Juicy Lip Balm, Juicy Lip Oil, Juicy Lip Shimmer, něco, jo? Dejte mi vědět, jestli vás to zajímalo, že bychom na to udělali celý video, takový třeba kratší, a uděláme si takovou testovačku, mohlo by to být zábavný celkem. Já to tady tak nějak musím všechno pozbírat, poskládat, co mám, dokoupit, co mi chybí, což je teda ten NYX, ten 100%, ještě zkusím vygooglit, pogooglit, kdo to všechno dělá tady ty v podstatě fejky nebo dupy na tart a že bychom si udělali takový jako testík, to by mohlo být zajímavý, co myslíte? Dejte mi vědět. No a už jsme na konci videa. Děkuji, že jste se dívali, že jste si na mě udělali čas, doufám, že vás videjko bavilo a potěšíte mě lajkem, případně odběrem, pokud mě ještě neodebíráte, protože to pomáhá růst mému kanálu a mě to dělá největší radost a motivuje mě to zase točit další a další videa, protože pro nás samozřejmě youtubery je to jediná odměna od vás nebo zpětná vazba, jestli se vám to líbí, jestli se na to díváte a jestli má smysl vůbec to točit. Takže budu moc ráda za cokoliv, jakoukoliv reakci, těším se na všechny komentáře a uvidíme se příště, mějte se krásně, připomínám samozřejmě svůj merch, máte tam nějaký slevy a taky připomínám své platformy jako je Hero Hero anebo tady členství na YouTube, kde máte úplně jiná videa, prostě taková jako videa, co nemají spatřit světlo světa úplně a takové osobnější věci, které tady na kanále nenajdete. Mějte se krásně, příště si uvidíme. Ahoj!